Ježíš. Ale není to tak, jak to předtím bylo. Ale jede bomby. Ale už to nedělá s tou hlavičkou, takže je to. No, teď. Ty vole, že on tohle to úplně. Dívej se. Tam dáš ruku, že to chceš vzít, dívej. Prý jak se snídlo za 10 sekund. Že nemá čas ani polknout. No. Hotovo? Konec. Minuta necelá.